Mam w rękę. Jednakrát někdo cinka chce nás předjet. Ale jo. Tu se jezdí vpravo. Kapiš to. Co kozí? A, luxus. No to ne, hej. Tak to. Počkej, že se Čuje na ně. Mimo. Tak brzda, no. Jak to? Hej, dělejte, chytáme se. No, jednička. My se chytáme. No, tak táhni. Do konce. To jsme hovada. Pora. Eccolo! Ma quello non ho capito, eh!